Tam za kopečky, v České republice, ukrývají se po lítém boji s G.I. Joe vůdci teroristické organizace Cobra. Velitel a jeho pravá ruka, Destro. Společně hodlají ovládnout svět. Pradávným snem obou bylo býti vůdci země. Teď hlavním problémem je, co bude dnes bedně. Jeden s hlavou v konzervě, ten druhý stříbrem září. Nejsou žádné homoklády a přesto se jim daří. Velitela Destro. Velitela Destro. Destro, vznešený Destro, byl jsi můj nejlepší přítel, byli jsme jako dva hrášky v jednom lusku, a teď jsi mrtvý, už tě nikdy neuvidím. No co, jde se najít nový kamarád? Takže Shipwreck, je to tak? Ano, ano, těší mě. A, ovšemže. Tady se píše, že jste byl u G.I. Joe námořnictva, ale vyhodili vás za To prostě jste fetka! Ale, to není tak, to je pouhé nedorozumění. Já jsem čistý, jako Lilie. A co teda umíte? Já umím skvěle zpívat a tady Polly umí napodobovat Marlona Branda. Nechci vám to říkat, ale ten papoušek není živý. Cože to? Že váš papagáj je jen plyšová hračka. Neposlouchej ho, Polly. Na, vem si, krekřík, na, no, ber si, ber. Polly. Polly. Jsi nemá hlad, no, to je tím gulášem, možná, co už jsem mu dal. Krmte si papouška gulášem. Takže jste z východní Evropy a jmenujete se... Baronka. Baronka. Prostě jen Baronka. Takže jaké máte míry? Prosím? Jaké máte koníčky? No tak mám ráda atletiku, lukostřelbu, jezdu na koni, hru na klarinet, návštěvu opery nebo chov jedovatých plasů, a vy? Jinou jsem na posezení sedl trs banán. Destro říkal, že to nedokážu, ale to byste koukala, jak jsem je splivnul. A máte ráda houby? O ano, samozřejmě. Já totiž moc ne. A chcete vidět moji úplně nejstarší fotku? O ano, jistě, já miluji miminka. Fajn, tady nastoupíte. Haló? Zdravím, tak jsem tady na ten inzerát. To jste zase vy! Ne, to nejsem já. Ale jo, ten námořník s plyšovým papouškem. Asi si mě s někým pletete. Já jsem Joe, Cowboy Joe. A papoušky, ty já přímo nesnáším. Tak proč máte jednoho na rameni? Polly, ty svině. Já ti říkal, ať zůstaneš v autě. Shipwreck, baronka, Shipwreck, a vy jste? Bla, major Bla, nebo taky Bladder, Blend, Vláďa Bláďa a tak podobně. Ale ty vyklidně říkej majore, synku. Jak si přijete, majore, synku? Pojď, potře si plout vy jako chlap. Fuj.
Musíš tě omluvit, synku, už teď jsem nejmladší. A to dokonce přišel v zálivu, když jsem se snažil odhodit granát. Nestaním vám teď tohle! Jak jsi přišel o to oko? To mám z Vietnamu. Přišel jsem o něj, když jsem míchal kafe a zapomněl mě mlžičku. Ale to slyšel mých zranění. Jsem tu, abych ti pomohl ovládnout svět. Co třeba ukradnout nějaké jaderné zbraně a vyhrožovat jejich odpálení? A nebo do Bílého domu dosadit dvojníka prezidenta. Co ty na to, chlapče? Ještě se vám ozvu. Další. Takže vy jste poslední. Firefly, čtu to správně? Já. No a proč chcete být můj poskok? Ničit. Ničit? To zní slibně. A jaké máte koníčky? Zabít. Jakže? Nasekat do kolobása, vyrobit koní paštíka. Jo. Vy budete z Polska, že? Až vy usnout, já vás podříznout. Aha, takhle. A proč bych vedle sebe měl chtít někoho, kdo se mě bude snažit zabít? Jak mě prosím? Ale, když tak hezky prosíte, umíte ještě něco? Firefly je nový být celá žumpa. Vítejte do klubu, kámo! Máš ve mně Firefly-e, máš ve mně Firefly-e, hlavu rozsek bych ti jako kosty, tě přeci vraždím jenom pro radost. Pamatuj si, až budeš mít zlost, že máš ve mně Firefly-e, ty máš ve mně Firefly-e, máš ve mně Firefly-e, máš ve mně Firefly-e. Morbidní parchant, tak to já jsem, za hroby nakadím, utřu se rákosem. Jen pokračuj a jdi za nosem a najdeš tu Firefly-e. A najdeš tu Firefly-e, máš ve mně Firefly-e. Máš ve mně Firefly-e. Po celý život byl jsem sám, společnost dělal mi, jinak si chtě muž rám. Když budem spolu, tak fajn bude nám, vždyť máš ve mně Firefly-e. Ty máš ve mně Firefly-e, máš ve mně Firefly-e. Máš ve mně Firefly-e. Nikdy jsem neřekl, že hraju fér, že činou mluvit nechám za sebe svůj kvér. Občas to pšoukne, když dáme pár her, vždyť máš ve mně Firefly-e. Ty máš ve mně Firefly-e. Zná na světě jsou lidi chytřejší než já. Uměj líp se prát, sotva. Však nikdo z nich tě nenakopne, ty svině hnusná.